Já vám přeju krásný den u živého vysílání tady na facebookové stránce Detoxikuj život. A pevně věřím, že pro vás dnešní téma bude přínosné, protože je to jedno z témat, o které jste si psali, které vás zajímalo, které vás trápilo, pokud se na to podívám z tohoto úhlu pohledu. A já pevně věřím, že i v době, kdyby lidé měli být spolu a kdyby si vlastně měli ponejvíce dávat najevo svůj cit a svoji lásku, se mezi námi vyskytuje spousta a spousta lidí, kteří to tak nemají, kteří to tak necítí, i když to tak mají, a nevědí si s tím zkrátka rady. A od toho je tady dnešní setkání, takže já vám hned na úvod, jak jste zvyklí, řeknu tři věci, které můžete sledovat tady v Detoxikuj život. A hned poté bych se vrhla na téma samota versus osamění a ne krůčky, jak se cítit jinak, jak poznat, co je co a jak s tím naložit tak, aby se vám ulevilo, aby vám bylo lépe, abyste zkrátka kor tyto vypjaté svátky, které přímo vyzývají k lásce a k nějaké sounáležitosti, netrávili v nějaké úzkosti či ve stresujících emocích, které vám zkrátka nemůžou prospět. Takže já vám přeju ještě jednou krásný svátek vánoční. Věřím, že si užíváte hezký den. Pokud zrovna teď mě nemůžete sledovat, určitě tady najdete dneska večer záznam a já pevně věřím, že i pak se zúčastníte mojí výzvy. Nejprve bych vám chtěla poděkovat za to, že vánoční nabídka mých knih byla rozebrána. Víte, já jsem se snažila ten balíček nakoncipovat tak, abyste třeba nějakou knížku se nechali pro sebe, nějakou jste někomu věnovali, nebo jste je někteří věnovali i všichni, jak jsem tak četla vaše maily, protože už zkrátka ty knihy máte, a tak dále, a tak dále. A já bych vám chtěla poděkovat, že všechny balíčky našli svého adresáta a chtěla bych vám zároveň poděkovat za to, co se mnou sdílíte na Instagramu. Já se snažím vaše storyčka nějakým způsobem sdílet také, protože většinou to je, jak jste rozbalili moje knížky, je to o radosti, je to o vzkazu ostatním, je to o tom, jak jste se na Štědrý večer začetli a nemohli jste přestat. Jsou to dojemné zprávy a já vám zkrátka děkuju, protože i když vnímám, že to, co dělám, je mým posláním, tak mám obyčejnou lidskou radost, pokud vnímám i vaše zpětné reakce. Takže za to jedno velké díky. Pokud jste se rozhodli si pořídit nějakou knížku, kterou jsem napsala až nyní, tak vám sem dávám link, kde najdete knížky jednotlivě a kde si je do vyprodání vytištěných zásob ještě můžete objednávat. Jinak, jak jsem avizovala, poté bude dotisk až na konci jara. Tak, to jsou knížky. Druhá věc, přednášková tour. Ptali jste se, jak to teda dopadlo, která jsou ta finální města, kde teda budu. Takže já budu v Olomouci, v Jihlavě, v Pardubicích, v Brně a v Praze během dubna 2024. Samozřejmě už teď pořadatel prodává vstupenky, i když je to brzo, nebo možná není, já nevím, to si zhodnete sami. Každopádně vstupenky jsou a dávám vám sem taky odkaz, pokud jste z některého z uvedených měst a zároveň se chcete vidět. Pražská beseda neboli přednáška bude taková speciální, protože tam budu mít kromě Světlana, který hraje na kytaru ve frekvenci 432, to znamená v léčivé frekvenci, i Honzu Raka, který křtí jako kmotr moji knížku Maják srdci, takže to spojíme a bude to nejenom přednáška, ale také naše společná beseda a také křest knihy Maják srdci. Takže Pražáci anebo lidi, kterým nevadí do Prahy dojet, přijďte za námi, myslím, že to bude večer, kde vytvoříme opravdu nosnou kolektivní energii k tomu, aby se vám plnilo to, co chcete. Tak, to je o přednáškách a třetí věc, ptali jste se na vědomý kemp, který proběhne v březnu a ten je vyprodán. Bohužel je vyprodán, jak jsem avizovala už před Vánoci, kdo tam chcete být, neváhejte, opakuje se to opravdu pokaždý a pokaždý mě potom mrzí, že
vám na ty maily musím psát, že je vyprodáno. Každopádně vyprodáno je a další vědomý kemp bude až na podzim. Pokud chcete být v předzájmu na podzim, to znamená v říjnu 2024, napište mi e-mail klidně i pod toto vysílání a napište tam, že máte zájem být na podzim 2024 na vědomém kempu a já vás zapíšu na listinu, dám to mojí asistence a ona vás bude kontaktovat hned, jak budeme kemp nabízet. Tak, to jsou takové tři věci, které jsem vám chtěla říct úvodem a nyní bych začala s tématem, které v tomto čase, v tom, co se děje, v tom, co prožíváme, mi přijde jako velmi, velmi důležité. A to je samota versus osamění. A ne, jaký je mezi nimi rozdíl, ale hlavně, jak je můžeme využít prospěšně, jak je můžeme prospěšně zpracovat, aby to zkrátka pro nás mělo přínos a ne, aby jsme se utápěli v dalších neprospěšných emocích, které nás stahují na dno. Víte, mnoho lidí si tyto dva termíny zkrátka pletou. Jo? Říkají, že to je jedno, jestli se cítíte osaměle anebo sami, že to je jedno a to samé. Ale není to jedno a to samé, je mezi tím diametrálně odlišný rozdíl. Samota jako taková je, že jste zkrátka fyzicky sami. To znamená, můžou ji pociťovat lidé, kteří jsou sami, sedí doma, nemají třeba přátele, už ani rodiče, děti jim vylétly z hnízda. Zkrátka, oni jsou fyzicky sami, oni se cítí fyzicky sami, nedělá jim to dobře a cítí samotu. Stejně tak ale můžou někteří lidé samotu pociťovat dobře. To znamená, taky jsou fyzicky sami, například doma a jsou rádi, že mají chvíli klid a dokáží tu samotu prospěšně nějakým způsobem pro sebe zpracovat. Ale samota jako taková je, že jste opravdu někde sami. Sami se procházíte v lese, sami sedíte doma, sami jste v kanceláři a zkrátka tak to je. Je to fyzický stav a je to vlastně závislé na vnějších podmínkách. To znamená, jste tam sami. Kdežto osamění je něco úplně jiného, to je vnitřní stav, který svírá vaše nitro, vaší duši a je to stav, kdy kolem vás nemusí být někdo, nikdo, to znamená, můžete být opravdu fyzicky sami a zároveň cítit osamění, ale velmi často to je, i když je kolem vás mnoho a mnoho lidí. Můžete sedět s partnerem, kdy ten partnerský vztah zkrátka nefunguje a cítit se osaměle. Můžete jít v davu v nákupním centru, kde proudí 100, 200, 300 lidí a můžete se cítit při pohledu na zamilované dvojice nebo na rodiny, které jsou šťastné, nebo na zkrátka poskakující děti. Můžete se cítit osaměle, pokud vy nic z toho nemáte a pokud po něčem takovém toužíte. Můžete se procházet městem, kde hraje hudba, kde je nějaký úžasný koncert a stejně tady někde uvnitř vnímáte, že se cítíte osaměle, že vám není dobře. A je úplně jedno, kolik je kolem vás lidí. To je ten zásadní rozdíl mezi samotou a osaměním. Velmi často se děje i to, že pociťujete obojí najednou, protože pokud člověk cítí osamění někde venku v davu lidí, tak přeci jenom ta jeho pozornost je strhávána na mnoho a mnoho věcí, které se kolem něj dějí. To znamená například vidí nějaký vánoční koncert, nebo ho upoutá něco ve výloze obchodu, nebo ho zaujme, že něco vybírá pro někoho a tak dále. Takže ta osamělost vnitřní na chviličku jakoby je mělčí a nesvírá to jeho nitro úplně intenzivně a pak takový člověk může dojít domů nebo někam, kde je fyzicky sám a to osamění, to vnitřní osamění na něj může kriticky dolehnout. To znamená, že ten člověk neví, co sám se sebou, opravdu se cítí strašně, cítí se osaměle a zároveň je tam i fyzicky sám. Když bych měla říct, jak s těmito stavy pracovat, což mi přijde vlastně ponejvíc důležité, tak bych napřed chtěla zdůraznit, že pokud se cítíte osaměle,
Pokud vnímáte, že se cítíte osamělé, ať už ve vztahu, v rodině, mezi lidmi nebo sami doma, to je úplně jedno, tak to má stoprocentně souvislost s tím, že se nemáte tak úplně rádi. Víte, já tady nebudu teď rozebírat sebelásku jako pojem, protože je toho plný internet a je toho spousta a spousta napsáno o tomto tématu a já jsem o tomto tématu vysílala. Já se vám budu jenom snažit opravdu stručně popsat tu souvislost a hlavně vám stručně naznačit, jak z toho ven. Pokud se člověk cítí uvnitř osaměle, tak to znamená, že se zkrátka nemá moc rád, že se tak nějak sebe poškozuje způsobem nefyzickým, anebo i fyzickým, ale spíš tím nefyzickým ve smyslu, že nemá a nezná svou sebehodnotu, neumí si nastavit svoje hranice, podceňuje se, je nejistý takový člověk, pokud má se pro něco rozhodnout, zkrátka necítí se dobře, nemá sebedůvěru, nemá sebevědomí, neví, jak se postavit sám za sebe, snaží se neustále se všem zavděčit a tak dále a tak dále. Právě tito lidé vytváří velmi toxické vztahy, protože tím, že oni tady uvnitř se cítí osamělé, protože si nedokáží sami sobě dát všechno to, co potřebují, tak to hledají venku. A když to venku najdou, to znamená v nějakém vztahu, v nějakém společenství, v nějakém kolektivu a tak dále, tak samozřejmě jsou šťastnější, dokud jim ten kolektiv, rodina či vztah, partner, partnerka tu emoci dává. To znamená, dokud je partner, třeba když spolu začnou chodit, utvrzuje v tom, že jsou úžasní a že o sobě nemají pochybovat a zkrátka, že všechno společně zvládnou, tak ten člověk se malinko uklidní, ale opravdu malinko a i potom začne stupňovat svoje požadavky. To znamená, neustále se ujišťuje, jestli ho má partner rád, jestli ho neopustí, jestli to s ním myslí vážně. Neustále partnera ten člověk podezírá. Když už ne navenek, tak alespoň vnitřně žárlí, přemýšlí, co by se stalo, kdyby ho opustil, vytváří v hlavě katastrofické scénáře a tak dále a tak dále. A to všechno dělá proto, protože si není jistý sám sebou, protože takový člověk se cítí osaměle. To znamená, jak já říkám, je naprosto odpojen sám od sebe. Nedokáže se on naplnit láskou, nedokáže se on přesvědčit o tom, že je dokonalý tak, jak je. Nedokáže se v této fázi přesvědčit o tom, že je skvělý a že všechno dokáže a že přijde někdo lepší. Ne. Ten člověk je v takové vnitřní svírající nejistotě, že k tomu potřebuje toho druhého, nebo tu rodinu, nebo tu kamarádku, která ujišťuje, ujišťuje a ujišťuje, nebo ten kolektiv v práci a tak dále a tak dále. A když potom ti lidé, ti okolo, toho mají jakoby dost, jsou tím energeticky vysáti, tak se od toho člověka jakoby odvrátí, mají toho prostě už moc, už to nezvládají. A ten člověk se najednou cítí víc a víc a víc osaměle. A pokud ti lidé to přestanou dělat úplně a ukončí s ním vztahy, tak pak se cítí i osamoceně. To znamená fyzicky sami a zároveň dál osaměle tady uvnitř. Já bych chtěla jenom zdůraznit, že to osamění tady uvnitř je tam pořád. I když ten člověk je ve fungujícím vztahu nebo má ten pocit, i když ten partner ho neustále dotuje energií, i když mu říká, že ho miluje, že ho nikdy neopustí, že prostě je nejlepší na světě, že prostě všechno zvládne, tak ten člověk tady tu pochybnost a tu nejistotu sám o sobě má pořád. Proto se cítí osamělé. Protože on zkrátka není připojen na svůj maják. Je to přesně ten výchozí stav, který jsem kdysi cítila a který možná cítila spousta z vás, kteří už jste se někam posunuli a kteří možná cítí spousta z vás teď. Když chcete začít se nějakým způsobem dostat ze stavu, kdy vám neustále není dobře a jste neustále vnitřně nespokojeni do stavu, kdy to bude lepší. A víte, aby se tomu tak dělo, aby se to mohlo stát, tak k tomu potřebujete něco udělat.
Dokud budete pořád stát na místě a budete snít o tom, že přijde úžasný vztah nebo úžasná práce, úžasný kolektiv a tam se najednou všechno změní, tak o tom budete opravdu jenom snít. A nebo třeba někoho potkáte. Ale on nebude moct za pár týdnů či měsíců vás takto dotovat a opět skončíte tam, kde jste. Buď v nefungujícím partnerství, kde žijete vedle sebe. Ten člověk nestíhá naplňovat všechny ty potřeby, které byste měli naplňovat vy sami, a to znamená, že vy se vedle něj cítíte osamělé, anebo skončíte sami v tom smyslu, že ten člověk opravdu odejde i fyzicky z toho vztahu. Může to být i přerušení vztahu s přáteli, v kolektivu, s rodinou, s kýmkoliv, protože je velmi zatěžující někoho permanentně dotovat a ono to ani moc jako nelze. Ono to lze, ale je to na úkor toho druhého člověka, který pokud se má aspoň trošku rád, to zkrátka dlouhodobě dělat nebude chtít. A pokud bude mít v sobě nějaký pocit zodpovědnosti, nebo například program z dětství, že vztahy by se neměly ukončovat a tak dále, tak on třeba v tom vztahu vydrží, ale mentálně tam nebude. Nebo si bude hledat bokovky, nebo si bude hledat nějaké zájmy, zkrátka bude z toho vztahu utíkat, i když v něm fyzicky bude. Protože pokud máte neustále někoho dotovat energii, kterou by si ten člověk měl umět vyrábět sám, tak to nelze dlouhodobě udržet, pokud to nemá mít destruktivní účinek na vás. Tak a teďko, jak z toho ven, protože ono to může znít velmi tvrdě, a o to se opravdu nesnažím, ale spíš se snažím o to říct něco, co vám pomůže. Ne, co si vyslechnete, pak takhle zmáčknete stop a pak vám dál bude blbě. Víte, aby se to mohlo změnit, tak je nutný alespoň na tom začátku, to znamená pár týdnů, u někoho možná měsíců, udělat tři fáze, které velmi úzce souvisí a které můžete dělat jednu po druhé, nebo měli byste dělat jednu po druhé. Ony na sebe totiž velmi těsně nasedají, neboli navazují na sebe. Je jedna, druhá a pak třetí. Ta první fáze je posilování energie lásky sama k sobě. Jak to udělat? Víte, my většinou, když jsme v té roli, že to osamění cítíme, že se nemáme tak úplně rádi, nejsme se sebou tak úplně spokojeni, tak hledáme samozřejmě tyto pocity venku. Proto je nám tak dobře, když s někým jsme, když o nás ujišťuje o nehynoucí lásce. Proto někdy dokážeme dělat i různé manévry a manipulující hry ve smyslu, že se jako odtáhneme, aby ten druhý nám to dával najevo ještě víc, potom jakoby se zase přitáhneme, odtáhneme a tak dále. Je spousta různých psychologických her, které jdou s partnerem či s partnerkou dělat a které můžou krátkodobě fungovat, ale dlouhodobě nevedou nikam. Nám by mělo jít o to, aby jsme pochopili v tomto prvním bodě zásadní věc. Posilovat energii lásky sama k sobě znamená, že tu energii, kterou dáváte do citu k osobě, která teď s váma není a proto se cítíte blbě a je úplně jedno, o koho jde, tak je dobrý si ten cit procítit. To znamená, procítíte si ten cit, který máte k té osobě. To vám určitě půjde dobře a vybavíte si, co ta osoba říkala a co dělala, aby vám z toho bylo dobře, aby k vám ta energie proudila. A ve chvíli, kdy toto procítíte a kdy si to představíte, tak tu energii musíte se naučit začít vyrábět sami. A to ve smyslu, že pokud vás někdo ujišťoval o vaší výjimečnosti, pokud vás někdo ujišťoval o tom, že něco zvládnete, pokud vám někdo říkal, že jste hezcí, hodní, láskyplní, krásní, tak pouze to budete přendávat do osoby, kdy si to budete říkat vy sami. To znamená, ty věty, které pro vás byly uvěřitelné, nemusíte je vymýšlet, které vám někdo někdy říkal a vám z nich bylo dobře, se naučíte sami sobě sdělovat vy sami. To znamená, chovám se láskyplně, nebo řeknete, vypadám krásně, nebo řeknete, ano, já to zvládnu, ale budete to říkat sami sobě. Pokud začnete tuto energii přelévat z toho, kdy jste ji čerpali venku, kdy vám to říkali rodiče, sestra, bratr, kamarádka a tak dále, k tomu, že si to dokážete říct vy sami, tak mnohem rychleji
dokážete tu energii procítit, protože tím, že vám to někdy někdo řekl a vy jste vnímali, že to myslí vážně, tak to pro vás bylo uvěřitelný. A pokud to pro vás bylo uvěřitelný, tak to pro vás bude uvěřitelný, i pokud to budete říkat sami sobě. Je to mnohem lehčí cesta, než skrze nějaké prospěšné afirmace na to jít tak, že si to vlastně vymyslíte. Jo? Je to lehčí cesta. To znamená, ta první etapa, pokud se cítíte osaměle, pokud vnímáte, že už jako ve vás klíčí takové ty nepříjemné úzkostné pocity, pokud vnímáte, že máte pocit, že nejste pro nikoho zajímavý, nikdo ve vašem životě není, nikdo po vás neštěkne, nikdo vám nezavolá, prosím vás, seberte se a pochopte, že ta nejdůležitější osoba tam je. To jste tady vy sami pro sebe. A dokud vy tady vevnitř se jí nenaučíte naslouchat a vnímat a podporovat, tak se nemůžete pohnout z místa. Jo? To znamená, posilujte energie lásky sami k sobě. Vybavte si, co vám kdo kdy řekl hezkého a řekněte to sami sobě. A pochopte, že se musíte umět podporovat, tak jako podporujete jiní lidi. Musíte se umět se sami sebe ptát, to znamená, co chci, co potřebuju, co mi udělá radost, tak jako se ptáte ostatních lidí anebo člověka, kterého máte rádi. A musíte si umět i pomáhat. Jo, to, co děláte k lidem směrem ven, se naučíte dělat směrem k vám. To znamená, pokud vám přijde normální se 10 lidí za den zeptat, s čím ti můžu pomoct, nebo jak se máš, nebo co ti udělalo radost, tak pochopte, že stejně tak je nutné se chovat k sobě sama. A dokud se to nebude dít a dokud to nebudete každý den dělat a dokud z toho nebude rutina, tak se nehnete z místa. Jak často si to říkáte? Jak často si říkáte to, co říkáte běžně naprosto cizím lidem? Jak se máš při pohledu na sebe do zrcadla? Co by ti dneska udělalo radost? Čím tě můžu podpořit? Nebo s čím ti můžu pomoct, nebo jak se cítíš a jak to můžu změnit, nebo co by si chtěla teď dělat, aby ti bylo lépe. Jak často to děláte? Odpovězte si a odpovězte si zároveň, jak často to děláte pro cizí lidi. Pokud se nenaučíte to samé, alespoň to, co děláte pro cizí lidi, dělat sami pro sebe, tak se nemůžete posunout dál, budete vytvářet a je úplně jedno, na jaké bázi, zda na přátelské bázi, sousedské bázi, milostné bázi, budete vytvářet toxické závislostní vztahy, ve kterých budete viset, kdy nebudete vůbec uspokojovat svoje potřeby a kdy budete zároveň toho člověka v tom vztahu, v jakémkoliv vztahu, vydírat tím, aby vám dal najevo to, co vy si sami neumíte vyrobit a to, co si sami neumíte dát. To znamená, budete neustále ho manipulovat k tomu, aby vám řekl něco, co vy sami si neumíte říct. Aby se staral o to, jak se cítíte, aby se staral o to, co chcete, aby se staral o to, jak vám může pomoct. A když to dělat nebude, tak mu to budete vyčítat a budete naštvaní, smutní. A budete plně nepochopení, že to, co chcete po něm, byste měli dělat vy sami se sebou. To je to důležité sdělení, to je ten první bod. To znamená první bod, posilujte energii lásky sama k sobě. Vyzkoušejte to. Přestaňte říkat lidem to, co by měli říkat oni vám. Přestaňte je k tomu nějakým způsobem popostrkávat. Ať už citově, verbálně nebo jakkoliv. A začněte to dělat sami. Začněte to dělat sami. Každé ráno, každý večer. Ahoj, když si čistíte zuby, ale jak se máš? Jaký jsi měla den? Jak ti můžu pomoct, aby ti mohlo být líp? Co můžu udělat, aby byl zítřek lepší? Začněte a uvidíte, co to začne dělat s vámi tady uvnitř. Protože ve chvíli, kdy to dokážete a kdy dokážete na to reagovat, se váš maják, vaše duše propojí s vaší energií. Pak ve vašem energetickém poli budou lidé, kteří to mají stejně. A pak si můžete dávat naprosto bezpodmínečně lásku tak v té formě, v jaké má být, v jaké je přirozená, v jaké je naprosto nehynoucí a nekonfliktní.
A to je to, po čem všichni toužíme, ať už si to někdo chce přiznat nebo nechce. Druhý bod, který na té cestě je velmi důležitý, nebo proces, nebo jak bych to řekla, je vnést duhu do stereotypu. Víte, když začnete se sami sebe ptát a začnete se snažit upokojovat vlastně svoje potřeby, když začnete chápat umění sebelásky, tak k tomu se přidruží zcela automaticky to, že budete dělat věci krok za krokem. Pokud chcete nějakou novou věc přinést do vašeho života, v tomto případě se chcete cítit lépe, tak víte, že pokud máte nalézt vztah sama k sobě a máte si pokládat přes den určité otázky, tak abyste to dělali, tak je nutná určitá pravidelnost a trpělivost. A vznikne vám vlastně takové schéma, které může vypadat třeba, že ráno, když si čistíte zuby, tak se budete podporovat, když si je budete čistit večer, tak se budete zajímat o to, jaký jste měli den a budete se snažit se ptát sami sebe, co můžete udělat pro to, aby ten druhý den byl lepší. Zkrátka budete mít určitý systém. A každý systém, ať je jakýkoliv, tak postupem doby jakoby zešedne. Stane se z něj zvyk. Nedokážeme už ho potom naplno prožívat. Nedokážeme už do něj pak dávat tolik energie. Zkrátka už ho pociťujeme trošku jinak. Určitě to znáte, je to jako s čímkoliv novým, kdy jste nadšeni a za 2 měsíce je to taková ta rutina. Takový trochu stereotyp, který třeba jede zatím jako dobře namazaný stroj, ale už nemáte ty pocity, které jste měli na začátku. A tady nastupuje proces 2, který je velmi důležitý, pokud se na to nechcete v této fázi vykašlat. A to je vnést barvy duhy do stereotypu. Jak na to? Jakmile ucítíte, že už tam není takové to prvotní nadšení, to znamená, že už nemáte takovou radost, když vnímáte, že jste spojeni zase sami se sebou, když vnímáte, že konečně posloucháte vaše potřeby, když vnímáte, že konečně se dokážete sami sebe vůbec zeptat, co chcete, tak najednou vám to začne připadat trošku jako samozřejmost, už tam ty pocity nebudou a v tomto bodě je dobré se zastavit a ten stereotyp obarvit barvama duhy, jak já říkám já. To znamená, každou jednu věc v tom stereotypu, který si vytvoříte, abyste to zvládli, musíte malinko změnit. Malinko. Představte si, že máte v ruce hůlku a vnímáte barvu. A je třeba na tu věc cáknout tu barvu, změnit ji. To znamená například, ranní stereotyp může být, že si říkáte 10 vděčností za to, co máte, a můžete třeba sami sebe zpytovat s tím, co můžete toto ráno udělat, abyste měli hezčí den. A například vám z toho každý den vypadne něco jako kup si dobrou kávu, nebo jdi tvojí oblíbenou cestou do práce, nebo zavolej někomu, koho máš ráda. A teď vnímáte, že už to tam není. Že vlastně, když to děláte, že je to stereotyp, že si teda koupíte to kafe už po 6, ale že už vám to je tak jako jedno. Už vám nevyloudí ani úsměv na rtech, jo? Je to takový to, no jo, je tady. Tak v tuto chvíli je dobrý všechno změnit. Malinko. Zeptejte se znova a zeptejte se do hloubky, co by ti udělalo opravdu radost a vnímejte se tak jako na začátku. Protože z kafe nebo z telefonátu kamarádce každé ráno po cestě do práce, nebo z toho, že jdete oblíbenou cestou do práce a máte dobrý pocit, že jste ušli 2 kilometry po ránu, se stane zvyk. Stane se z toho rutina, s tím musíte počítat. A pak v tomto bodě, u někoho to je za 5, u někoho za 7-8 týdnů, je dobrý pochopit, že je tady čas na to vzít jednu barvu z duhy a obarvit každou tu věc, kterou pro sebe děláte znova barevně. Znova se zeptejte a znova upravte tyto nuance. Znova se zeptejte, co by ti udělalo radost. A třeba vám z toho vypadne úplně něco jiného a začnete chodit jinou cestou. Nebo si začnete kupovat jiné kafe. Nebo budete volat jinému člověku, nebo nebudete nikomu volat a naopak budete přemýšlet o tom, co se vám povedlo. Zkrátka, ty jednotlivé zvyky, z kterých se stal už stereotyp, musíte vyměnit. To je proces 2.
Až zjistíte, že se z toho stal stabilní proces a že je nutný se vlastně každý zhruba 2 měsíce ptát znova a znova a znova a upravovat jednotlivé sekvence, o tom je ta životní změna, abyste se pořád mohli cítit dobře, tak nastane čas na bod 3, na proces, který je nejdůležitější a který vás může v tom prospěšném rozpoložení, které budete mít už ukotvené, protože se budete minimálně 8, ale spíše 12 týdnů zajímat o to, jak se opravdu cítíte, co se vám povedlo, co vám dělá radost, s čím si můžete zlepšit den a tak dále, katapultovat někam úplně jinam. A já tomu říkám emigrace za hranice vašich přesvědčení. A víte, je to o tom, že ano, vy budete změnit ty stereotypy, budete změnit svoje zvyky, budete se cítit, se neustále ptát, budete sami se sebou napojeni, ale i když se budete cítit v těch kulisách, který jste žili mnohem lépe, protože už tady budete za sebe a ne hlavně pro jiný, aniž byste vůbec znali sami sebe, nebož abyste se za ten den aspoň jednou sami se sebou potkali, tak pochopíte jednu důležitou věc, že je opravdu nutný ty hranice, které vaše přesvědčení v tom mozku kolem vás postavili, vzít a pořádně s nima zatřást a udělat něco, co vám dá odpověď na to, o čem je opravdový život, o čem je prožívání té cesty, a nebude to jenom klišé. Je to o tom, že vyzkoušíte něco, co hrozně chcete vyzkoušet, co vás láká, co se vám líbí, ale u čeho teď řvete s děšením, že to nepovede, že to zkazíte, že to nevyjde, že se finančně ohrozíte, že se zraníte, že tam nedojedete, že se ztratíte. Je to něco, kdy opravdu dokážete po těch zhruba 12 týdnech, kdy budete dělat bod 1 a 2, dostat se někam mnohem dál. Za hranice vašeho osobního lichého přesvědčení. Je to o tom, že zkrátka skočíte, že něco vyzkoušíte. Že vyzkoušíte něco. To znamená, každý tu hranici má úplně jinde. Někdo se přihlásí na kurz čínštiny a je to pro něj wow, to nezvládnu, mám z toho hrozný strach. Někdo bude chtít udělat státnice, někdo bude chtít se přihlásit na vysokou školu, někdo odletí do Ameriky hledat práci. Někdo ukončí vztah, který vůbec nefunguje a kde ten člověk pochopí, že když už zná svou hodnotu, že tam nemůže být. Někdo zkusí podnikat, někdo zkusí žádat o lepší práci, někdo si zkusí vyjednat v práci lepší podmínky. Každý z nás má tu hranici, které se bojí a která je pro něj vysoko, někde jinde. A ve chvíli, kdy vy projdete tu fázi 1 a 2, a opravdu je projdete poctivě, tak vás to tam bude de facto navigovat. A pak zkrátka nastane ten den, kdy vy to ucítíte, že to musíte zkusit. A vy to uděláte. A víte, pak se většinou stane něco úžasného. Protože je to jako kdyby najednou jste si sundali nějakou pásku z očí a zjistili jste, že vidíte, že na to máte. Že vám to vyšlo, že vás vzali, že vám zvedli plat, že vás povýšili, že jste uspěli v zahraničí, že můžete změnit práci, že dokážete žít sami, že se dokážete postarat sami o sebe, že dokážete cokoliv si umanete. A i když vám ten jeden cíl, jedna věc, jedna konkrétní věc nevyjde, tak vy zjistíte stejně úžasnou věc, že jste dokázali to zkusit. Že žijete dál, že dýcháte dál, že se nezbortil celý svět a že můžete zkusit ještě něco a ještě něco a ještě něco. A ve chvíli, kdy se tohle protrhne, jak já říkám, ve chvíli, kdy vy opravdu emigrujete za hranice vašich přesvědčení a že ty hranice jsou takhle vysoký leckdy a jsou neprospěšný a nepustí vás ani opít dál, tak jste svobodní. Tak se můžete dostat kamkoliv, můžete dělat cokoliv a můžete být šťastný už jenom na té cestě, i když bude těžká, spletitá, složitá, i když občas upadnete a pořád něco namlátíte. Ale bude vás to bavit, protože budete vnímat, že žijete, že nepřežíváte a o nějakém osamění už nebudete nikdy uvažovat, protože ta nejsilnější,
ta nejsilnější osoba se znova zrodí tady uvnitř ve vás. Ona tam je, ona se potřebuje jenom probrat a začít žít. Víte, tohle jsou nádherné příběhy, které se dějí a které mi posíláte, odvahy a někdy se mi chce úplně brečet. A přemýšlím o tom, jak je možný, že ten člověk opravdu se třeba nenechal vyburcovat dřív, ale potom, když vám přijde ten příběh a vnímáte, jak ten člověk vyrost a jak ho schazovali vlastní rodiče, jak ho schodil učitel ve škole, nebo spolužák, nebo partner, nebo manželka, tak to pochopíte. Tak pochopíte, že všechno tohle se děje tady uvnitř a nikdo z nás nezná celý příběh člověka, na kterého se dívá. My nevíme, proč ten člověk se tak chová, my bychom ho neměli soudit, ať je jakýkoliv, protože my neznáme jeho příběh. A vůbec už nevíme, jak bychom se po prožití jeho příběhu chovali my. A já bych k tomuto chtěla říct jednu velmi důležitou věc. Přestaňte dávat pozornost tomu, co je neprospěšný. Já bych byla úplně radikální. Já říkám, zkuste to, jenom to vyzkoušejte. Vypněte média, vypněte televizi, vypněte rádio, přestaňte hrát hry na počítači, vykašlete se na všechny tyhle berličky, které jenom řvou po vaší pozornosti, abyste se nemohli zaobírat vlastním nitrem, sami sebou. A začněte ty otázky pokládat směrem sem. A jakmile si začnete odpovídat, tak se dostanete na cestu, která nemá konce, ale která bude opravdová, která bude vaše a která vás začne bavit, pokud jí dáte šanci. A já pevně věřím, že to zkusíte. A pevně věřím, že alespoň někteří z vás, kteří se teď dívají, mi za pár týdnů nebo měsíců pošlou ten jejich příběh, protože ty za to stojí, vy za to stojíte. A je škoda každého jednoho dne, kdy sedíte doma, kdy přemýšlíte o tom, že jako bytosti jste nedostateční, o tomto vykonstruovaném nesmyslu, díváte se na sebe, hledáte na sobě chyby, máte pocit, že jste nemožní, protože zrovna nikdo nevolá, hledáte vinu jenom tady, tady a tady, a ukazujete směrem ven, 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 kdo všechno by to mohl změnit, místo abyste to otočili, abyste pochopili, že vina není tady. Vina jako taková se vznáší někde tady u lidí, kteří vám do hlavy implantovali určitý vzorce, ale na to se vykašlete. Ale to, co uděláte vy teď s vaším životem, to máte v rukou vy. A vy se přesně teď můžete rozhodnout, že od teď to bude jinak. A já jsem tady proto, abych vám držela palce. Takže mějte krásný sváteční den. Děkuju, že jste přišli. Děkuju i vám, kteří si zapnete toto video až ze záznamu nebo na YouTube. A budu ráda, když mi napíšete do komentáře, jestli to vyzkoušíte, jestli do toho půjdete. A pokud chcete, mám tady ještě malou konkrétní výzvu, která vám pomůže na tom startu. Poděkujte dneska, pozor, 10 lidem, který vám v životě něčím pomohli. Můžete poděkovat SMS-kou, osobně, telefonátem, dopisem, můžete poděkovat i myšlenkou, pokud je to někomu, kdo už v hmotné sféře tady není. Ale najděte 10 bytostí. 10 bytostí od vašeho dětství, který by si mohli zasloužit vaše velké děkuju, a udělejte to hned. A uvidíte, co dokáže se dít, pokud v sobě spustíte energii poděkování, energii vděčnosti a laskavosti směrem k těmto lidem, a co se začne dít, pokud v tomto duchu s nimi začnete komunikovat. A je úplně jedno, jakým způsobem. Takže já vám držím palce, aby se vám to povedlo. Budu ráda, když do komentáře mi napíšete třeba, komu poděkujete, nebo jak se vám to daří, nebo jestli do toho jdete. A budu se na vás těšit u dalšího živého vysílání.
které by mělo proběhnout na Nový rok večer. Já vám to ještě upřesním na Instagramu i tady na Facebooku. Budu se na vás těšit a mějte se krásně. Mám vás ráda.